Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Tady je Katka, maminka od Sofinky. A dneska budeme dělat jedno video, že Sofie nesmí říct 24 hodin ne. O to video jste si říkali vy, tak ho jdeme natočit. Právě je ráno 7 hodin a my jdeme zbudit. Tak jdeme zbudit. Ještě někdo spínka ráno v 7. Vy ještě spíte ráno v 7 o prázdninách? Samozřejmě, že spíte. Sofinko, dobré ráno. Sofí. Je 7 hodin. No, a proč máš kameru? Protože všichni si přáli video, aby Sofinka nesměla říkat 24 hodin mamince ne. A tak to dneska točíme. A Sofie, vstáváme, zlato! Jo, už vstávám. Já už vstávám. Ježiš, co děláš? Že nesmím říct ne. No a to nemusíš zase lítat, prosím tě. Sofie, žádný iPad. Rychle se najez a za chvilku jdeme. Ano, maminko. Ano, maminko. To neříká každý den, Sofinka. Ne, ona poslouchá, je hodná holka, ale ano, maminko, to pořád neříkáme, že? Tak dobrou chuť. A jdeme cvičit. Ano. Tak ji vyberu já cibenguka v televizi, ano? A budeme se koukat na Jim Jam. To si snad děláš srandu. No Sofinko, jak to mluvíš s maminkou, jakou srandu? Ano, maminko, budeme se koukat na Jim Jam, já to úplně miluju. Tak papi, jak koukej na Jim Jam. Pořád na nějaký Disney a nějaký YouTube. Tam spinká tam zvířátko, podívejte se. Zatím nevím, co dneska budeme všechno dělat, ale myslím si, že to bude krásný den, když Sofinka nesmí mamince říct ani jednou ne, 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 maminko. Mm-hmm. Chtěli jste to video? Tak ho máte. Je, to skončilo už. Záchrana pro Sofii, skončil jí Jim Jam. Každá epizoda trvá nějak 5 minut. Takže jde pro malinký dětičky, oni tam kdy nevydrží u toho, víš. Já vím. Tak papej, jdeme cvičit. Ráno v 7 tady Sofinka takový, tyjo. Ti tam sirky do očí, vy. Co by dělat ty posilovně? Ještě nevíš, viď? Už jsem oblečená. A máš uslanou postel? No. Tak honem. Ano, maminko. Mám ustláno. Krásně. Tady mám hezky polštářky a dečičku. Dečičku, jakou dečičku? Jo, to prostě rada dečička, no jasně, dečičku máš, to je hlavně, že máš dečičku. Tak jsme v posilovně. Hello. Sofie má spoustu energie, takže je ráno 8 hodin. Mm-hmm. Tak se zvědává 8 večer, kolik běžní energie. Já nevím. Tak za chvilku ještě vás cvičíme a pak jdeme do supermarketu, Sofánku, to tě strašně baví, viď? Co, jdeme do supermarketu? Ano, maminko, mě to strašně baví. Tak jsme přežili i supermarket. Mm-hmm. Bylo to tak hrozný, nebylo, viď? Ano, maminko.
nebylo to... Nebylo to hrozný, tak jdeme domů. Sofínko, ty se koukáš do iPadu? Ano. Tak si vezmi jednu knížku a čti si chvilku, zaři ten iPad, prosím tě. Ano, maminko, no jasně, maminko, jdu si vzít knížku. Ano, maminko, já si čtu. Aspoň, že ta knížka je tedy růžová. Je čas na oběd. 1 hodina. A Sofinka má výbornou kinu s teplou zeleninou. A salát s fetou. Tak, jí to snad bude chutnat. Sofinko, hotový oběd! Dobrou chuť. To si snad děláš legrace. No, ano, maminko, budu to jíst. To není tak špatný, ne? Jo, ten salát je tedy lepší. No, mrkev je dobrá. To není špatný. Co brokolice? A já tady chutná činu. To je strašně horký. A nemá to chuť. Tak dobrou chuť. Bez chuti. A co aspoň ten sář? No feta. Já se takhle zamíchám do toho, aby to mělo nějakou chuť. Sofí, co děláš? Já píšu jakoby moje jméno na ty samolky, které se dají na knížky a na sešity do školy se pomalu musím připravovat, protože půjdeme na dovolenou a potom to moc nebudu stíhat. Aha, tady se takhle připravuješ. Tak taky můžeme zkoušet dělat nějaké učení, ne? Ano, maminko. Já ti připravím nějakou matiku a nějakou řečtinu, ano? Ano, já se opravdu na to těším. Tak, tady máš řečtinu. Tady máš matiku. A dneska... si uděláš tady tu stránku. Takhle aspoň vidíte, jak vypadají řecký písmena. No, je to nějak těžší. Tady je matika. A dneska si uděláš tady to. A tady to. To není zas tak moc šílený. Tak schutí do toho a půl je hotovo. Tak začínám. Tak Sofí dodělá domácí úkoly a venku je hrozný horko a my jdeme do bazénu. Připravená? Jo. Tak jdeme. Už jsme u bazénu. Jdeš do vody? Ano, možná. Ano. Ano. Není maminko. Žádný možná, ano jenom. Ano, maminko. A co Sofí? To je ledové. Zkus tam dát nohu. No moc teplý to není. No, nesmím říct ne. Ježiš, to je ledové. Já musím plavat. Sofinko? Ano? Protože jste dělali tu challenge, tak musíš přeplavat 2x tam a zpátky ten bazén. Já zrovna v plavání moc dobrá nejsem. Takže nevím, jak to zvládnu.
tam zpátky, dvakrát, jo? Jo. A ještě jednou. Výborně, Sufí, výborně. Zvládla jsi to. Děkuji. Asi tuším, že dneska bude večer unavený. Jo. Víš, to zase budou hejty, že trápím svoje vlastní dítě. Mě netrápíš. Takhle teďko to budeš dělat ty. Ne. Vlastně potom chci zmrzlinu. Dobře, a já ti vyberu, ano? Jo. Sofinka úplně nesnáší, když jí mám vybrat, já zmrzlinu. Sofí úplně miluje, když si každý večer může vybrat zmrzlinu. A jo, já se. A já to nesnáším, když mě někdo musí vybrat. A hlavně tam jde, aby to polili s čokoládou, jednoduchně. To je to hlavní. Ještě mě nikdy nenechala, aby se jim vybrala zmrzlinu, jo. Tak dneska ji vyberu já zmrzlinu. Já miluju sorbet. Nebo něco, jakoby sušený to bude. Jo, tak něco jí prostě beru. Ne něco hnusnýho, nebudu ani ošklivá. Bez politou čokoládou. Ano. Já ti vyberu, co budu chtít, veď? Jo. Sofinka plavala skoro hodinu. A teď jdu vybrat tu zmrzku. A ty musíš uhodnout, jakou zmrzlinu jsem ti vybrala. Jo. Souhlas? Jo. Tak. Já ho dám. S bílou čokoládou. Jo. A to druhý. Vanilka? Ne. Já vůbec nevím. Jak je to ještě? Sorbet je to? Ne. Banán s karamelou. No jo, už to má tu chuť, jako když nevíš, vůbec nemá tu chuť, ale když to víš, úplně nemá. Je to dobrá zmrzlená? Jo, banán s karamelou je, s karamelem je taková třetí nejoblíbenější chuť. Ale jsi to nepoznala, viď? Já vím, já to moc často nemám, já nevím proč. Je 8 hodin, jsme doma, Sofie ještě byla na trampolíně, akorát se vysprchovala. A tak jsem si myslela, že na konci dnešního dne bude unavená Sofie a já budu mít plná energie. Ale ono je docela těžký unavit vlastní děti. Takže zase jsem nějaká taková znavená z ní. No jo. Tak co, jak se ti líbá dnešní challenge? Neříkat celý den. Ne, mamince. Bylo to jinačí taková. Kvá jinačí to. Nemůžeš to dělat každý den, viď, ale... Ne. Jako pro jedno nebylo to tak špatné, protože mám hodnou maminku. Řekni prosím, že to, ať nenapíšu žádný hejty, že trápím své vlastní děti. Mě netrápím. Netrápím, viď? A ne. Sofie taky není rozmazlená. Nejsem. Nejseš, viď? Ne. Tak, mějte se krásně a čau. Do příště videa.